do nás došla normálně, jsme strašně rádi. Pět chlapů, který zase, aby, že vy bude taky odcházet, jako ještě ti před náma, že? Ale by to furt pokračovalo, aby jsme ty chlapy naučili. A jsme strašně rádi, že tady jsme mezi náma. Děkujeme. Chlapi, my vás děkujeme za pozvání na vaše výročí. Ať dává vám pan Venc podá tu ruku v dí, ať vám to už žádost pěkně zpívá. A všetci vám zároveň nějakou flašku, no. Aby vám z toho nebylo špatně. Tož tady máte nějaké Děkujeme moc. A přijde právě ten okamžik, kdo by kdokoliv chtěl ještě pogratulovat, bude moc. Už se tady chystá pan doktor Nogaver, tak já těka do takovýku zavolám. A jenom řeknu, co bude dál. Nebudete večer končit. Já doufám, že zůstanete, že to bude hrát cymbálka, že budete dál vířit, že tady trochu přestavíme ty stoly a nebudeme se omezovat, možná trochu jich vyběhneme ven, že tady bude pokračovat a dál. Proč by to mělo pokračovat? My jsme nemohli vyjmenovat všechny lidi, my jsme nespomněli Kůřile, ostatní, prostě něči, co jsou opravdu velmi bohaté a nebylo možno to nacpat do toho jedno večera, protože by vás noženky bolely a zadečky by byly osazené. Taky jsme prezentovali pohled jenom vlastně chlapů, kteří zapisovali, ale možná, že těch pohledů je víc. Možná, že si budete vzpomínat a dohledávat v rámci toho večera jiná fakta a v tom to může být zajímavé, v tom to může být obou straně obohacující. Proto nám odpusťte, pokud jsme na někoho zapomněli, něco jsme řekli nepřesně, ale bylo to o tom, abychom vám předali ten pocit, jaké to je, když se hlásíte k tomu býti něčičákem, ať už rozeným, po případě prostě býti členem sboru. Tolik teda za mě poslední slovo a teď opravdu pojďte chodit, pojďte si přát. Karle, teď je ten tvůj prostor a kdo ještě tady má nějakou bižuterii, klidně jdete. Ještě omlouvám, ještě taková trošku náplava, že jsem si vzal krásnou, hezkou panířaku z Kyjova a první chvíli, co jsem tady strávil, už ještě když jsem dělal v Praze, tak jsem dělal paláci kultury, velký ples horníků a pozval jsem si tam Juri Petru z Kyjova a když to ty horníci a ty okolo všichni poprvé slyšeli, tak ten folklor mě tak zaujal, říkám, že já se do toho Kyjova musím opravdu nastěhovat a pořád to mě žije a omlouvám se, když slyším tyto krásné zpěvy, tak mě z toho srdéčko dojímá. Vážím si toho, že jsem v Kyjově, vážím si folkloru, že folklor žije, bude a bude stále žít. A byl bych rád, aby se tato tradice uchovala. A já bych chtěl tady předat takový malý nádech a napsal jsem nejlepším chlapům. Já myslím, že si to zaslouží. Poznávali a on říkal, to jsou zpěváci. A kolikrát říkají, kory, to jsou zpěváci, pojďme na to, chlapí. Takže moc děkujeme. Je tam blahopřání a k tomu na to vínečku. Tak děkujeme. Pokud byste měli být dramaturgové a režisérové tohoto večera, tak zkuste si typovat, co by... Ještě ne, ještě to neřeknu. Tak prosím, další bižuterie. To opravdu nebylo vůbec plánované, to jsme tak nějak se rozhodli až na poslední chvíli. Jak už jsme dali vlastně to jedno čestné členství, tak bychom chtěli ještě jedno. Já myslím, že tady mezi náma člověk, když Beďa už ho dostal, ale myslím si, že tady ještě jeden člověk, který to vlastně těch 20 roků držel a nějakou tu krizi, co jsme měli asi před půl rokem, možná před rokem, tak se do toho hodně opřel, aby to dopadlo, jak to dopadlo, tak my bychom chtěli dát čestné členství Petrovi Vítkovi. A ty
Teď už to opravdu dopovím posledními slovy, tak kdybyste měli být těmi režiséry, těmi scenáristy, těmi dramaturgy celého toho večera, tak jaká písnička by měla zaznít nakonec? Tak si typněte. To je poslední ode mě, co vám říkám, já vám těším večer. Děkuji za své poděkoval Ladíkovi, protože to je taková moderátorská celebrita. Viděli jste Strážiců šetří, že? Víte, že my ho tady máme, Ladíka. Jsme strašně rádi, že nám to dala všechno dohromady. Je to fantastické. To jsme ani opravdu nečekali, to bude taková bomba. Jako. Takže Ladíkovi zkrátka děkuji. Českou hymnu. Ano, dobře, tak dáme. Mám já kozor posenku, mám já kozor ostru. Mám já kozor posenku, mám já kozor ostru. Mám je na kosi, když kosi mě velikou rostu. Ještě komásky máte a to všechno.